Takže tady jsou nějaká doporučení k tomu, jak si spustit skripty z numerických cvičení. Doporučuji pro všechny platformy, pro všechny běžné platformy, stáhnout si distribuci Anaconda, pokud možno v poslední verzi. Tady vidíte, co si můžete stáhnout pro Windows. Je potřeba stáhnout Python verze 3.7, nebo obecně to musí být verze 3, za to, že by ten skript běžel s Pythonem 2, skutečně neručím. Až si stáhnete a nainstalujete Anacondu, což je poměrně jednoduché, je potřeba spustit, nebo je možné, protože samozřejmě si ten skript můžete prohlížet v čem chcete, ale spustit Spider. Spider je prostředí, ve kterém můžete skript nejenom vytvářet, ale i spouštět. Takže tady už vidíme ten skript. Spouštět ho můžete buď to tady z konzole, nebo tady pomocí F5, anebo tady tohle tlačítka Run a obrázky se vám objeví tady na téhleté ploše. Takže když spustíme pokusně skript, tohle to je výsledek. Anaconda skutečně funguje na všech platformách, tady vidíte na Windows, ale ve virtuální mašině na Macu. Takže funguje ve všech možných kombinacích operačních systémů a zařízení.